Dovolte mi, abych vám představila vlastně opravdu jeden z nejúžasnějších projektů, který vůbec na tom internetě byl, nebo aspoň z mého hlediska. Protože to, co tady je v tomto programu a jaký nabízí potenciál a co všechno nabízí, se hned tak nevidí. Dokonce bych řekla, že ten program je do té šířky toho záběru, toho, co teďka už je hotové a to, co se připravuje, bude tak široký, že už ho snad nebude možné ani prezentovat v nějaké rozumné míře tak, aby lidé pojali všechny ty informace vlastně, které jsou. Já se budu snažit vám to v kostce, ale opravdu jenom v kostce představit, abyste tomu věděli hlavu i patu, abyste se dokázali zorientovat, abyste viděli vlastně ten potenciál, který tady ten program, byť velmi nenápadný, skrývá. V tomto programu máme několik možností výdělku. Máme možnosti výdělku zdarma, máme možnosti výdělku za $1, máme možnosti výdělku za $25, $225, $2025. Ty výdělky zde, co do výše, jsou neomezené výplaty, probíhají během 24 hodin, máte peníze, které vlastně vyděláte. Můžete mít u sebe na peněžence, ten problém s výplatama vůbec žádný není, opravdu to chodí velmi dobře, řekla bych, že v posledních dnech velmi svižně. Takže to je to, co ty lidi nejvíc zajímá, jinak vlastně čím se tento program zabývá. Když se podíváme, první z nich je sociální síť Big House Center, která svou podstatou je velmi podobná Facebooku i v kontaktě. Nicméně, co zde vlastně pro nás, jaký přínos může mít? Může mít nejenom to, že se můžeme dostat na ruský trh, ale hlavně to, že pokud někdo má elektronické produkty jakékoliv, může je zde prodávat, reálně prodávat. To znamená, bude zde i takové jakoby tržiště, když to takhle řeknu, nebo prodejní platforma, na kterou vlastně můžou využít naši členové, kde můžou nabízet ty své produkty ostatním členům. Samozřejmě za každý ten pohyb, který na této síti, budete ohodnoceni. Možná nic převratného, řeknete ano, to jsem někde taky viděl, možná jsem se někde účastnil něčeho podobného a tak dále. Další z věcí je mobilní aplikace. Mobilní aplikace, také možná řeknete nic nového, nicméně vlastně ona nám bude vydělávat peníze. To znamená, pro každého, kdo si ji stáhne, bude přínosem. Spousta lidí chodí dneska už na internet přes mobilní telefony, přes tablety. Jo, už ty počítače nějakým způsobem u těch mladých jdou jakoby do pozadí a oni chcou být online neustále. Takže proto ta mobilní apka a budeme vlastně vydělávat za každé prohlédnutí SMSky, za instalaci placených i doplňků zdarma. Jo? To jsou ty různé další doplňkové služby, samozřejmě v rámci BHC. Za každé zhlédnuté video, za každou reklamu, za všechno vlastně tady v tomhletom budeme dostávat peníze. Další neméně zajímavá věc, kterou znáte možná z různých revsharů, je prohlížení reklamy a ohodnocení za ně. Nejenom, že vy sami můžete vlastně reklamovat veškeré své biznisy a cokoliv vás napadne, na co máte webové stránky zde, ale samozřejmě zde inzerují i jiní. A za to zhlédnutí právě jejich reklamy, po uplynutí 30 vteřin se vám vlastně načítá vaše odměna, bude přibývat neustále vlastně těch inzerentů, nebudete jenom o prohlídce reklam, máme i prohlídku YouTube videí, máme zde vlastně i různé vyplňování dotazníků, různých zadání, samozřejmě podle toho, jak ten zadavatel si to tam sám zadá. Společnost velmi brzy bude mít úplně všechna vlastně povolení k tomu všemu, co oni chystají. Proč? Protože vrátím se k tomu trošičku později, proč to už teďka nemají hotové. Mají k tomu pádný důvod, ale chtějí být normálně legálně registrovanou společností v Rusku, ne v žádné offshorece nebo prostě někde, kde by na ně nikdo nemohl, ale řádně v Rusku, protože majitel je z Ruska, chtějí řádně podnikat, řádně odvádět daně a hlavně chcou být velmi zajímavým partnerem různým společnostem právě proto, aby je získali na zadání té reklamy.
Když si vezmeme k dnešnímu dní, nás je kolem 37 000 vlastně v BHC, což si myslím, že úctyhodný výkon za tak krátkou dobu, kdy vlastně tato společnost vznikla v květnu letošního roku. To znamená, funguje de facto pár měsíců a už teďka dokázala vlastně velké věci a velký pokrok, který sledujeme opravdu v našich kancelářích každý den, jak moc se to rozšiřuje. Ale už tato základna je velmi zajímavá vlastně pro zadavatele reklamy. Vemte si to, kolik vám chodí letáků do schránek. Jo, že chodí ty letáky i po malých psích, které mají třeba 200 čísel. I přesto je pro ně zajímavé do té inzerce, prostě do tak malých obcí, ty peníze dávat. Tudíž, proč by pro ně nebylo zajímavé dát inzerci do platformy, kde je 37 000 lidí. Takže aby vlastně přilákali korporátní inzerci, na to samozřejmě musí mít v pořádku legislativu. Tady bych viděla, že to je ten hlavní bod, taková ta v uvozovkách jistota. Jo, že to není nic jakoby pomyslného, nic, kam bychom nedosáhli, že se snaží prostě dostat úplně všemu a chtějí být zajímaví pro normální skutečné společnosti. Další věci neméně zajímavý bude herní portál BHC, který bude umožňovat hrát různé hry s přáteli za peníze, ale i zdarma. Šachy, vrchcáby, karty a tak dále, to bude ten začátek, ale samozřejmě to rozšíření potom následně přijde. A poslední, co máme už teďka, je vlastně ještě zajímavější věc a to je crowdfunding. Co to je? Já si myslím, že jste se už mnohokrát s ním setkali a možná jste si to ani neuvědomili. Jsou různé společnosti, které prostě sdružují investory, kteří v dobré víře investují do projektu někoho, kdo si ho vymyslel, kdo prostě má nějakou ideu. V momentě, pokud se vybere celá částka potřebná na ten projekt, tak se spustí se realizace tadyhle toho projektu. A jakmile začne ten projekt vydělávat, tak ten investor začne získávat předem dané procento ze zisku a po přesně stanovenou dobu. Je tady velký rozdíl oproti těm různým hypům a tady těm záležitostem, protože přesně víte, komu půjčujete, přesně víte, za jakých podmínek půjčujete. Je také stanoveno, že pokud se nevybere celá částka v určitém termínu, tak investorům je v plné výši vrácená jejich investice. Pokud se vybere, tak investor je pravidelně informován nejenom mailem, ale i na sajtu a fotograficky zdokumentováno vlastně, co všechno se za ty peníze vlastně udělalo, jaký byl postup té dané práce. Takže tady ta investice bych řekla jakoby více s jistotou. Jo, že to není něco, kde se to načítá, pak to spadne a zdrhnou vám i s prachama. Tady by to mohlo vypadat trošku úplně jinak. Takže jaká je možnost vlastně u nás vydělávat? Prvním z nich je partnerský program, kde můžete se připojit zdarma, můžete vlastně vydělávat z těch všech činností, které jsem vám zde říkala. A potom zde máme ještě základní plán výdělku Big House Center. Já nejdřív vezmu ten doplňkový plán výdělku, protože tady tyhle ty aplikace všechny různé přišly až po tom hlavním základním plánu, o kterém budu mluvit až na konci. Tady ten doplňkový plán výdělku je to, jak jsem říkala před několika málo minutami, ze všech těch aplikací. Právě z těch her, právě z té reklamy, z té platformy, kde můžeme vlastně uspět, můžeme si vlastně u nás na stránce vytvářet i své vlastní webové stránky, máme tam zkracovač, máme tam spoustu dalších a dalších funkcí. Prosím vás, za každou činnost jste hodnoceni. A tady dokonce až do 10. linie máte 10% z výdělku vašich partnerů. To znamená, když si to vezmeme na čísla, abyste se dokázali trošičku zorientovat, kolik tady vlastně ten partner může zhruba vydělat,
Tak když si vezmeme, že byste měli 5 partnerů přímých a oni zduplikovali po 2 každý vaši práci, to znamená, každý z těch partnerů měl 2, ti měli zase 2 a tak dále, tak nakonec můžete mít v síti 5115 lidí. Možná to je hodně, je to modelový příklad. Samozřejmě je to v ideálním případě. Víme, že ta duplikace prostě pro některé je problém, že to někdy až tak nefunguje, že někde máte více partnerů, někde máte méně partnerů a tak dále. Ale berte to pouze jako modelový příklad. I kdyby se to podařilo do roku, že byste měli 5115 partnerů a kdyby každý z nich vydělal jenom $2, tak máte vlastně $1023. A když ti lidé by to dělali vlastně každý den a měli $2 jenom za ten měsíc, což je opravdu velmi při zemi držené, až pod zemi bych řekla, tak máte opakovaně $1023. Myslím si, že to je naprosto skvělá částka. Je to částka, která převyšuje mzdu v České republice, dělnickou mzdu. Takže skvěle ohodnoceno vlastně za to, že si člověk, když to takhle řeknu v uvozovkách, hraje. Ale samozřejmě chce to čas. Já neříkám, že takovou síť vybudovat dá se přes noc. Chce to usilovnost, chce to vytrvalost, může se to někomu podařit za 2 měsíce, někomu se to může podařit za 3 měsíce, někomu za půl roku, někomu za rok. Jak jsem říkala, každý jsme jinak aktivní, každý to pochopíme prostě jinak a po svém. Ale samozřejmě vy můžete i vydělávat sami, nemusíte mít partnery, ale pokud byste je měli, tak vlastně tady vidíte, kolik ještě navíc k tomu vašemu výdělku by mohlo přijít peněz. Nyní se podíváme vlastně na ten základní plán výdělku. To je pro všechny, kteří chtějí peníze ne včera, to neumíme, ale zítra. Já jsem je chtěla předevčírem. Je to velmi rychlý způsob, jak vydělat peníze. Jsou tady 3 cykly, avantgard, kapitál a následný a jedou v matrixovém systému. Matrixový systém je přesně daný vzorec, podle kterého vlastně jede celá výplata. A chci říct si hnedka na začátek, že každému partneru je garantováno, že pokud nevydělá v tomto matrixu, tak mu bude v plné výši vrácen vklad. Já si myslím, že toto je u velmi málo společností. Další věcí neméně zajímavou je to, že všichni partneři angažovaní budou dostávat 10% z výdělku v jednotlivých cyklech od všech, kteří vydělávají. To je ještě zajímavější. Takže když si vezmete, že někdo je pomalejší, anebo někdo prostě stojí a kouká, než se zorientuje, tak mu tam prostě se budou balanci načíslovat peníze od těch, kteří už vydělávají. Ano. A jakým způsobem, než čekat na někoho, jakým způsobem k tomu vlastně můžeme přispět my sami? Jak můžeme vydělat co nejrychleji, co největší peníze? Jak jsem říkala, máme zde 3 cykly. Každý z těch cyklů má 4 etapy. První je start, pak máme cashback, autoklon, profit. Z profitu se přechází do následného cyklu, do kapitálu a i zde jsou 4 etapy. Jakmile dokončíme profit, opět přecházíme do posledního cyklu, i zde jsou 4 etapy. To znamená, vždycky musíme prostě projít. Vstup do avantgard je $25. Vstup do kapitál je 225. A já říkám do následného, ale v překladu je to dědictví. Sem je vstup 2025. A i když vy můžete vstoupit do kteréhokoliv cyklu hned, nemusíte takhle procházet, je to jenom na vás, tak většina lidí začíná v avantgardu. Proč? Protože $25 není nepřekonatelná částka, protože zde si vyzkouší, jakým způsobem ten skript pracuje, jakým způsobem vlastně funguje.
Zde se pořádně zorientuje a vlastně v plné síle může potom mnohem rychleji projít kapitálem a následně, kde ty peníze jsou mnohem větší. Abyste si nepředstavovali, že to je nějakým způsobem velmi těžké, velmi namáhavé a nemožné dosáhnout, ukážu vám, jak jednotlivé etapy vlastně jsou jednoduché, jak je to maličké. S jedným naším partnerem jsme to celé prošli až do toho kapitálu během 2 hodin. Dá se to. Jo? Takže když mi někdo řekne, to neudělám ani za týden, no, tak teda potom už nevím. Když se rozmyslíte a budete se chtít přidat k nám, zařazujete se na první volné místo pod svého partnera. To je tady tohleto místo, to znamená, toto jste vy. Pod vámi jsou 2 volné pozice. Jakmile se ty 2 volné pozice zaplní, záměrně říkám zaplní, protože zde kvalifikace je jenom jedna, o té budeme mluvit později, sem můžou přijít jakýkoliv partneři a nemusí být vaši přímí, vámi registrovaní, ale můžou to být takzvaní spajlovři. Spajlovr je člověk, který jakoby padá z vrchu, ale protože lidé jenom tak nepadají, že většinou přepadnou od sponzora nebo nad sponzora. To znamená, pokud váš sponzor bude mít 3 partnery, pod každým jsou jenom 2 místa, tak ten třetí spadne na nejbližší volné místo. To znamená, může padnout pod vás. Ano, odtud se berou. Takže znova, jakmile se zaplní 2 místa pod vámi, vy přecházíte do cashbacku. Zde zaujímáte vlastně místo hnedka nahoře. Tady to máme. Tady je přestup vlastně do etapy cashback. Když za vámi přestoupí, nebo opět vám od partnera vašeho nějakého, nebo od člověka, kterého ani neznáte, to je jedno, se zaplní toto první místo z levé strany pod vámi, vy máte výdělek $25. To znamená, máte zpátky investici vaši a dále už jedete bez svého přičinění finančního jako takového. Když se zaplní i to druhé místo, vy přecházíte do autoklonu. Tady tato etapa je taková trošičku specifická, mnohým lidem dělá problémy prostě pochopit, jak to celé funguje, protože tady ten autoklon, pochopit ho úplně detailně, je i pro člověka, který je zběhlej v ledasčem, možná na začátek trošku náročné. Přitom je to velmi jednoduché, ale možná tím, že hledáme tu složitost neustále, my jsme na to odborníci v České republice, místo toho, aby jsme hledali jak jednoduše, tak hledáme záludnosti a složitosti. Tak když přijdete na to, jak velmi to je jednoduché, tak to pochopíte. Takže tady jsme přešli vlastně do předposlední etapy, do etapy autoklon. Rusové tomu říkají fabrika klonů a oprávněně. Zde se vytváří klony. Co to je klon? To znamená, když se vaše pozice vlastně rozmnoží, když to řeknu takhle. Ano. Tam se množí pozice. K čemu to je dobré? O tom si povíme za chviličku. I zde, prosím vás, je ten matrix takhle malý. Opět, když se pod vámi zaplní první místo z levé strany, vy nečekáte, že se zaplní i toto, ale první místo z levé strany v autoklonu, vy přecházíte do profitu. Zde, prosím vás, v této etapě je ten matrix trošičku větší. Není 1x2, to znamená, nejsou pod vámi jenom 2 místa, ale je to trošku větší. Těch míst pod vámi je 6. Ještě kousek dále. Tak, teď se vrátím na chvilku k tomu autoklonu. Když jsem říkala, že to je fabrika klonu, jakým způsobem to vlastně funguje? Zde každá lichá pozice jde za sponzorem a každá sudá pozice jde za vámi. Je to, prosím vás, jako by se paralelně vytvářely 2 takové malé matrixy. Jeden nahoře a jeden dole. Nicméně hlavní záludnost, která lidem dělá problémy, je to, že si myslí, že vlastně
ty jeho pozice půjdou neustále za tím člověkem, pod kterého se registrovali. Není to pravda. Půjde pouze první pozice, ale té vaší druhé pozici a třetí pozici a tak dále jste vy sami partnerem. To znamená, vaše jednička nakonec vlastně půjde za vaší nulou, je lichá, to znamená půjde nahoru a vaše dvojka půjde dolů. Vychází to úplně jedno, protože nakonec všechny přejdou sem do profitu. K čemu to je dobré a proč je to tak důležité? Obrovským způsobem to prozdvihává si, to znamená tlačí to všechny z toho spodu opravdu velkým tlakem nahoru. Teď se podíváme trošičku na ten profit, abyste i tady pochopili, jak rychle se zde vlastně vydělávají peníze. Opět, když se zaplní místo v poslední řadě z levé strany, to první tady, vy získáváte $75. Z těch $75 $25 jde k vašemu sponzorovi, $25 jde vám a $25 jde na vytvoření dalšího klonu, to znamená vaší nové pozice, která znovu bude procházet všemi těmi etapami. Ano. To je pouze při prvním zakrytí vlastně tadyhle toho matrixu, když se uzavírá poprvé. Jsem vám říkala, že tady se vám vlastně vytváří, z té spodní řady se vám vytváří novej klon, nová reinvestice. Vy jdete do toho kola znova, to znamená, budete to znova celé procházet. Vy se opět ocitnete tady a opět se to bude pod vámi zaplňovat znova a znova a znova. Proto říkám, při prvním zakrytí je rozdíl. Jaký? Tady máte pozici 0. Zde přišel váš první partner, vy máte výdělek, ale tady za první ty 3 nedostanete při prvním zakrytí další peníze, ale 3x75 dolarů je $225 a ty se použijou na váš přestup do vyššího cyklu, to znamená do toho cyklu kapitál. Při dalším zakrytí, to znamená, když už půjdete s tím klonem, s tím reinvestem znova k výdělku, tak ze všech těch spodních pozic tady budete získávat po $50 plus z každé pozice vám půjde reinvestice neboli klon opět do startu. Znovu a znovu a znovu. Ano, to je důležité pochopit. A protože se to děje úplně všem, tak je ten průběh skutečně velmi rychlý. Další záležitost, já jsem mluvila o kapitálu. Ten skript pracuje, ten postup, ten průchod vlastně těmi matrixy je naprosto totožný. Tady se liší jenom částky výdělku. A to velmi podstatně. V kapitálu první výdělek z cashbacku, když jsem říkala, že tady se zaplní první pozice, není 25, ale $225. Zde máte, když při prvním zakrytí z první pozice, taky $225. $225 má váš sponzor, $225 jde na váš klon. Tyto 3 pozice, 3x225, se sčítá a přecházíte do následného. Při dalším zakrytí, to znamená při opakovaném, už tady nemáte 225, ale 405. Bylo 450, ale právě těch 10%, které jdou mezi všechny účastníky, jak jsem říkala na začátku, berou těm, kteří vydělávají. To je to, o čem jsem mluvila. Takže nedostáváme 450, ale dostáváme 405. Z každé pozice ve spodní řadě opakovaně. V následném, prosím vás, je to úplně to stejné. Akorát zase je rozdíl ve financích. Tady v cashbacku, když se zakryje první pozice z levé strany, vy máte výdělek 2025. Tady máte 2025 jde sponzorovi, 2025
jde opět na ten klon. Ale tady z těch dalších, protože se už nikam nepřechází a při dalších zakrytích, to znamená tady od této pozice, už navždycky v tom profitě z každé spodní pozice máte $4000. Možná teďka máte v tom trošku zmatek, možná to pro vás bylo hodně informací na začátek. Máme na to videa. Je dobré na to zhlédnout, je dobré potom po registraci prohlížet si a sledovat, jakým způsobem vlastně se vám ty pozice posunovaly a dojdete do toho. Není vůbec důležité, jestli jste to teďka hnedka na poprvé pochopili. Můžu vás ujistit, že ten, kdo to chápe úplně na poprvé, těch je opravdu málo. I těch zběhlých. Tady je potřeba úplně něco jiného. Tady je to, jestli máte tu vizi, že ty peníze tady opravdu jsou a můžeme vám potvrdit, že ty peníze tady jsou a jsou bez problémů vypláceny. Je to samozřejmě o práci, že jo. My jsme dokonce vymysleli i, jak můžou lidé, kteří nejsou schopni nikoho registrovat, s námi uspět. Ale je to o tom, jestli cítíte ten potenciál. Není to jenom o tom Matrixu. Říkám, ten program je rozsáhlý a bude čím dál tím rozsáhlejší těch funkcí, možností a dalších záležitostí, jak vydělat peníze, je tady velká řada, opravdu. Ale pokud chcete peníze rychle, tak nejrychlejší možnost v tomto programu je právě tady ten Matrix. Máte garantovaný, že nepřijdete o vklad. Co riskujete? Nic. Jenom to, že budete na začátku možná trošičku vyděšení, protože nebudete vědět a budete si připadat možná naivně, že nechápete. Říkám, není to vůbec podstatné, že nechápete. Podstatné je to, jestli to cítíte. Zde mají možnost lidé se vymanit opravdu z velkých finančních problémů ve velmi krátké době. Chce to jenom pochopit tu příležitost a chtít se zúčastnit. Ale to rozhodnutí neudělá nikdo z nás za vás. To musíte to rozhodnutí udělat vy. A možná to bude jedno z nejtěžších. Možná to bude jedno z nejlehčích. Nevím. Je to každopádně na vás. Ale ty peníze, které tady jsou, stojí za to. Někdo namítne, peníze jsou málo. Prosím vás, produktů tam máme dost. Já vždycky argumentuji na tu věc prostě jednou otázkou. Představ si, že máš na stole životabudič nějaký, který může být úplně úžasný, a na druhé straně máš složenku na zaplacení elektřiny a ty nemáš na chleba. Co v tento moment je pro tebe rozhodující? Který produkt je pro tebe lepší? Ty peníze anebo ten životabudič? Já vím, že peníze nejsou všechno, ale je to obrovský lék na psychiku, obrovské posílení, když přijde do rodinného rozpočtu, tak se i uvolní napětí v rodinách, sklidní se všechno, zharmonizuje se všechno, uvolní se ten stres, prostě odejde. Takže já vnímám peníze jako lék na spoustu věcí. Za ně dokonce si můžete koupit i lékařskou péči. I ty potravinové doplňky, které potřebujeme všichni, protože víme, jak kvalitní potraviny jsou. Takže je to jenom na vás, to rozhodnutí na vás nechám. Záznam určitě bude. Spojte se se svými sponzory, spojte se s lidmi, kteří vás pozvali na tuto prezentaci. Pokud nebudete cokoliv vědět, pokud vám nebude něco jasné, pokud vás napadnou otázky nějaké, až skončíme, obracejte se na ně. Oni vám samozřejmě velmi rádi na to odpoví a řeknou vám. A pokud náhodou byste měli dotaz, na které oni neznají odpověď, protože třeba nikoho nenapadlo se na to ještě zeptat, mějte trpělivost, oni vám tu informaci zjistí, nemáme absolutně co tajit. Mějte se všichni moc hezky, zatím ahoj.